Dneska vás vítám. Chvilku jsem hrál Animal Hospital. 6 minut. Dobrý. Dneska já můžu vyzkoušet bugy, protože máme 9 robuxů, že jsem to vytradil do raid. Víš do raid? Hej, už to je pořád blika. Já jsem maxul 7 nocí. Dobrý, já jdu operovat paní Nasle. Když tak ve dvojce se tady můžete probudnout. Ale já se nechci probudnout, protože oni to opravili. Protože oni to vůbec ne. Já můžu přestat cinkat. Já mám dokonce změnili i ty. Já jsem nic neviděl. Hej, můžu přestat cinkat. Protože jsem tak ticho. Minulý video se slíbil, že budu natáčet. Já v minulém jsem říkal, že budu natáčet v 5. Bohužel zase to dopadlo tak dobře. Harry, počkejte, pane. My máme teďka práci. Já dělám točky. Já dělám na chaluly. Lidi, tohle jsem sám já odběvil. Ne z YouTube, ne od YouTubera. Fakt sám. Dobrý. Je Jungle taky na to udělal video. Jo, jsem se úplně uval, když jsem dal věci. Jo. To dneska chodí 4. den, no to jako... Čekaj, v jaký hře to bylo? Že se něco stalo nějaký den. Co chce? Jo. Prvňáček. A ještě dvojitý prvňáček. Děláš si se mě srandu. Já dělám točky.
sakra, mě to taky odrovnalo. Nicméně chtěl bych se dostat teda semka, protože tady... Já dělám tačky. Já dělám, že můžu se cinkat. Když dáte like na video. Počkej, kolik tady to stojí? 19. Coca-Cola, co? Dáme si baby burgery. 67, říkám. Tři ikony. Wait. Takže mezi lidi si rozdělili jako miliardu korun. To je skutečně číslo jen 470 milionů za poslední rok. Lidi vydávají na Já dělám točky. Jako obrovský popularní systém rámce. Aktuálně investoval největší komunita. Že tady potřebujete dvě věci. Foťák Právě na jedné straně a té aplikace nebo té tady tu ještě jednu věc, ale už nevím, jak se to jmenuje. který staví nemovitosti. Mám obrovské množství menších investorů, kteří můžou investovat až od 500 korun. Takže dlouho všechno. Klidně to budeme natáčet hodně dlouho. Mám v plán tak 30 minut. Hodinu asi ne. Můj táta se vrátil do Roblox Pro Gameru. Můj táta se ale rovnají velký problémy. Dej like na video a napiš do komentářů ano, jestli se má objevovat další příbězí. Počkejte lidi. Ale tak je to protože ona ti má stejně radši, ať ti koupí nějaký počítač nebo tablet, tak je jako moc co dá. Dobrý. Dneska budeme hrát Murder Mystery, ale pokaždé. Já. Lidi se zpátky. Sem. Do triky. Mně se teda nelíbí moc design nový, ale hodnotím 5,5 z 10. Dávejte hlavně lajky, odběry, kapky a prosím, ať dobrý. Ne. Doktor je nesmrtelný. Co to psal? Počkej, napíšu. Lidi, takže napíšu. Jo. Open. 3, 2, 0. Máme lepčík. Top secret. Já dělám točky. Počkej. Já mám 2 kávy. Ukáž? On má jak velký brýle na to oči. Rumštářa. Pane, co tady vy děláte? My máme zavřeno, pane. Naschle. Tam máme zavřeno, pane. Shift 3. Hasička neberu.
A rovnou. Tak. Takže šetřit kávu. Ach. 1, 2, 3, 4. Hej, není vylepšenej. Kapky do očí a lékárničku. Takže kašek toho. Disciplín. A ice. Ice je úplně pletu v angličtině. Dělám točky. Ne, nechci ukončit. Že lidi. Můžu přestat cinkat. No tak promiň. Pojď si jednou sednout. Za mnou. Coffee. Fufa a fufif. Siguiente. No fucho es esto. A ver la cámara. Toque. Ven, pan. Vybírám 5. 6 až 8 už otevřená. Je kávičku plné.
Tři. Mama, to jít. Tohle lékárničku a tohle please. Jo. A což mi mamka ukázala. Myčky, lidi, promiňte, že se nemůžu. Stáhneme. Tak. Tak to jsem... Hej. Dobrá. Píp. Píp. A čítěle... Si nebo zkouknu. Kolik stojí? 23. Kolik stojí? Aleluja. Napište mi do komentářů, kdo hrál Animal Hospital. Rderko, Jungle Sáče, Jungles. Jaká kamera zase vypadla? Ne, vypadá rozbal, to musí být tady.
školu, jak to ne. Takže si nemůžete oddálit kameru. Dělám tačky. Ukaž, kolik je tady židlí? Každým je 5. Jedna řada, druhá, třetí. Takže to je 5, 10, 15. 15 židlí. K tomu ještě 16, 18, 19, 20. Dvojky. Píp. Píp. Má něco s vaším, já neumím vždycky 2 věci. Tohle? Bím, kecam tohle, bím. A teď by tam bylo i já. Ne, kecam. To bylo vyléčeno. Doktorku, vy jste ty strašidelný na začátku. Jak tam na nás koukáš. Dneska třeba bude makačka. Víte proč? Protože přijdou pacienti. Na konci 4. dneska jich to je fakt hodně. A nechcete taser? Ne, udělám to. Tam to byla nějaká káva. 7 lidí. Lola Kapayashy. To nikdo nevidí. A měl mít to silničky, ne? Medvídek zatím. Takže asi budeš muset, takže ho můžeš oživit. Jako neumím moc anglicky, ale viděl jsem tam dead, takže se mi sedne sem. On je strašně roztomil a mě fakt přijde, jo, argutiku. Někdo si rátev, že mi si asi znamená fakt sedne.
už to jsou to je. Tak až na 30. minutu, tak to si ukončíme. A ten kyblík jsem dal do 10. To jsem to ukončil. Protože vy můžete hloubějc. A hrál jsem tak 2 hodiny. Nebojte se, ty bude na to přijít. Počkej, možná si smažu YouTube kanál, si přemýšlím o tom. Nevím, jsem moc nezamalej. Plánuju si udělat nový účet. Protože plánuju udělat nový účet. Já zase mluvím. Rozpěvím. Klidně si na mém kanále dát 3500. Tak možná už to tam je, takže když tak udělám video z updateu. Ano, z Nighty Night, se styl pohodně. No. To je on, co se mě nepřeje. Klikím. Byte v pořádku. Ještě 5. Já dělám tačky. Já pískám na huli. Na ha. To je jedno. Room 7. Ty rovnou vypal. Já jsem musela vyblít. Hej, a já si myslím, že tady někde udělají prostor. Přidají room 8 až třeba 11. Protože mohlo by to tak být. Ale nevím, no. Pan co z vás zabít? Co milujete? Ne. Se mnou nehýbe srdce. Lékárničku. A pravidelně musíte nosit, jo? Tady máte ještě kávu. Děkuju. Did
Jouherat-Jungnos. Jakoś na kamerach, jak wypadasz? W porządku. Rozbijaj na Cztery ryby. To jest potrawa. Ludzie, tak ja was tutaj witam. Chwilku sobie mówił. A już to są 3 minuty. Na nic, takže. Jakou fandíte, kdo vyhraje třeba Španělsku hrozně, nebo vy třeba Francii, nebo Anglii, nebo ještě kdo hraje proti Anglii. To si musíte vzpomenout, ale fandí, že vyhraje mistrovství světa Španělsko. A jde tady ten taky zelektrizovat. Mamy? Tady lítá ta mura. Tady lítá ta mura. Lidi, tak čau. Já se to ukončit, jo. Já jsem jen říkal, tady je můra veliká, tak čau.